Vážení zákazníci, firma ASIO pro vás připravila další nový praktický výrobek. Proporcionální dávkovač. Proporcionální dávkovač slouží k dávkování kapaliny, například srážedla nebo dezinfekčního přípravku, v závislosti na pohybu hladiny. V době nátoku, kdy hladina stoupá, je pohybem pístu vytlačována odpovídající dávka kapaliny a v době, kdy hladina klesá, je pak obsah dávkovače doplňován ze zásobní nádrže. Velikost dávky je možné řídit průměrem zvoleného pístu a úpravou koncentrace dávkované kapaliny. Protože dávkování je proporcionální k objemu, lze zařízením stanovit i velikost proteklého množství.